Pekne poď. Ďalej. Hezky. Levá noha, zapíchni tam. Levou nohu křížem, tak a pojď. Dělej, vypal tam, dělej, pojď, hezky. Zapomeň nechyt na levou, chytit vpravo, jo? Tak a pojď do něj. Vpravo. Zalomit lištu. Tak a je to, pojď. Cokej, hezky. Já jsem to tady minulý kopal. A to tím jsem si myslel, že to mám vyhlazený. Hotovo.